Finále ženské čtvrtky dopadlo pro české barvy na výbornou, protože Poladě Vondrové byla hnedka na stříbrné pozici, Bára Malíková vyrovnaný osobní rekord, tak jak byste popsala průběh toho závodu, jako jsou ty bezprostřední pocity? Bezprostřední pocity asi jsou dobrý, jakože myslím si, že jsme s Ladou to trošku brali jako souboj 1v1, než úplně nějaký evropský finálko, protože jsme věděli, že jediný dvě, co tam jsme, tak jsme akorát my dvě pod 52. A bylo to hodně o té hlavě, tři čtvrtky za tři dny jsou hodně náročný a myslím si, že jsme se s tím poprali hodně dobře. Lada si udělala osobáček, já jsem si vyrovnala osobáček, to trošku mrzí upřímně, ale zase na druhou stranu to beru tak, že mám vyrovnanou formu a že pokud budu být víc odpočetá, takže by to třeba i na té olympiádě mohlo padnout jako další osobáček. Lada to hodně napálila, jak to bylo u vás s tím rozvržením sil? Běžela se to asi jako vždycky. Nevím, kolik přesně byla první dvoustovka, ale myslím si, že to bylo lehce pod 25 a snažila jsem se běžet hodně na sebe. Tak gratulujeme k medaili a k vyrovnanému osobáku. Děkuji.